Dobrý večer, ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 6. listopadu 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 20, 1, 7, 9, 10, 11, 18, 21, 23, 28, 38, 39, 53, 56, 61, 66, 70, 72, 73 a 74. Šance milion 546, 634. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun?